Vítám vás, přátelé, u dalšího videa. Dnes si povíme, kde a jak si vybrat meč. Část videa jsme chtěli věnovat výběru meče. A důležitý faktory jsou peněženka, stav financí, pak vzhled meče a technické vlastnosti, tak jak nám meč sedí do ruky. Meč by se měl především ohýbat pouze v poslední třetině, třeba jako je to v tomhle případě. Zaručuje nám to tuhost čepele, že nás pak podrží v technikách a měl by být celkově jako příjemně vyvážený do ruky. No, vyvážení my preferujeme něco mezi 5 až 7 cm za záštitou, podle toho, jak je kdo velký, co má rád, co mu sedí do ruky, ale právě proto, že ty techniky jsou pak správně proveditelné. Už jsme narazili na tu váhu, tak meč by měl vážit od 1,3 do 1,8 kg. Zbytek už je jako, si myslím, zbytečně těžký. A zároveň pak jsou důležité jeho konstrukční vlastnosti. No, tak co se týká konstrukčních vlastností, tak já se chytnu hned toho, aby ten meč teda neměl moc velkou váhu vzadu, to znamená na hlavici, nebo na špičce. Mělo by to být optimálně, aby meč nepřesahoval, netáhnul nás za hranici našich technik a pozic, kdy se pak stává u některých případů, jako třeba v tomhle, kdy to zápěstí pak trpí na ohyb, nad který není zvyklý, to samé na druhé straně a vůbec, když jakkoliv sekám, aby to zápěstí netrpělo. A důležitá věc je, nechceme šroubovanou hlavici. Ideální je, když konstrukce je, že čepel prochází záštitou, jílcem, hlavicí a na konci je trn čepele rozbitý do nýtu a celý meč je tím sražený dohromady. Pokud máme šroubovanou hlavici, z našich vlastních zkušeností se nám často stávalo, že pokud hlavice není oválná, ale má nějaký třeba placatý tvar, tak při její utahování se nám pořád hlavice vychyluje, ruší nás to logicky a celkově to nevypadá dobře a pořád se nám povoluje hlavice a strávíme s tím zbytečného trápení. Tak já bych řekl asi něco k dílce meče. Dílka meče by měla být ovlivněná velikostí šermíře. Menší šermíř by měl mít automaticky kratší meč. Vysoký jako já si může dovolit mít ten meč o trochu delší. Je to z toho důvodu, že spousta technik, většina by měla vycházet přímo. To znamená, že ať něco sekám od spoda nebo nechám meč propadnout a využívám energie meče, tak abych neškobrtal vozem nebo abych nemusel zvedat ruce nahoru. Je to z toho důvodu, že ta energie má směřovat do soupeře, nikoliv někam pánu bohu do oken nebo do země, do peklíčka. Ještě něco tě napadá? Ještě důležitá věc je, že jílec by měl být trošku delší, abychom neměli ruce hned u sebe. Já zrovna to neprovedu, ale přesně takhle. A zase delší jílec dává nám větší páku při úderech a jsme díky tomu rychlejší. Tak ještě jednu věc si chtěl říct o té tloušťce. A pravda, když už jsme u toho jílce, jílec by neměl být ani příliš tenký, ani příliš silný. Chceme, aby se prsty akorát dotýkaly tady bříška palce. Je ideální tloušťka jílce. Tak, tohle by byly asi základní vlastnosti meče, které by nás měly zajímat při výběru. Ono se dá teda zaměřit na spoustu dalších věcí, jako tvar čepele, jestli neujel želábek, jestli čepel je rovná, jestli není zvlněná. Těch věcí je velká spousta. Další věci třeba, jak je udělaný hrot. A pak ještě taky jedna z maličkostí nás může zajímat, že záštita tady mezi jílcem a teda mezi záštitou čepelí by měla být pokud možno co nejmenší mezera, aby se nám po pár úderech nestalo, že se nám záštita začne vyklat. No, takhle by to bylo asi k tomu základnímu výběru všechno.
Výrobce mečů Sigiforge pochází z Bratislavy, ze Slovenska. Objednávky vyřizují do 3 až 4 měsíců a meč je průměrně za 6 až 7 tisíc. Doporučili bychom je všem, kdo se věnují reenactmentu a sdružení HEMA a chtěli by se účastnit i turnajů. Tak, máme tady prvního výrobce mečů, je jim Sigiforge ze Slovenska. Máme tady 2 zástupce řady Endurance, 2 zástupce řady Standard. Liší se užlovitá hlavice, širší záštita. Jedná se o klasický tréninkový fedr. Výborně se ohýbá v poslední třetině, je příjemně pružný, skvěle drží osu, hrot, ruce, výborně široká záštita, skvěle vyvážená čepel a zkrátka výborný meče. Pan Jankaj sídlí v Hradci Králové. Meč od něho můžete mít klidně do měsíce a dáte za něj okolo 3 tisíc. Doporučili bychom ho skupinám historického šermu, co se věnují scénice a začátečníkům. Tak, máme tady dalšího výrobce mečů, já začnu tímhletím prvním, to je pan Jankaj z Hradce Králového, je to meč mého tchána a je to meč, který si nese moderní značku Orla. Je to tuhej meč, celkem pro velký chlapy, který se budou s ním umět rozhánět. Myslím si, že je celkem slušnej, ale na techniku trošičku těžší. Pak tady mám další meče, to je původní orlíček, kupovaný skoro před 20 rokama, nese si původní značku, ale neumím říct, jestli to vyráběl pan Jankaj nebo další z těch výrobců, protože se pod tou značkou skrývalo víc kovářů. Je to slušný meč, je nejstarší, který máme, jeho 2 bráchové po 15 letech praskly, cca v první třetině meče. Tenhle meč bych doporučil, učil jsem se s ním šermovat. Pan Jiří Novák. Nemáme úplně zkušenost s vyřizováním jeho objednávek, jelikož jsme všechny meče koupili na burze. Ceny jeho mečů se pohybují okolo 6 až 8 tisíc. Doporučili bychom je zkušenějším šermířům, lidem, co se zajímají o HEMA sdružení a chtěli by třeba šermovat na turnajích a i historickým šermířům. Tak, máme tady dalšího výrobce, je jim pan Novák. Řekněme, že je to taková střední cenová třída těch mečů. Samozřejmě za víc peněz dostanete víc muziky. V tomto případě je to krásný finish, opravdu hezký broušení. Meče výborně drží v pozicích. Řekněme, jediný maličkost je, že záštita je dost masivní, že já, který mám krátký palec, tak mám těžko se mi dostává se občas na palcový držení, ale nic, co by nešlo zvládnout. Meče se taky krásně ohýbají v poslední třetině a můžu vřele doporučit krásný meče. Pan Václav Hurdálek sídlí v Trutnově, objednávky vyřídí do pár týdnů a za meč u něj dáte okolo 3 tisíc. Doporučili bychom je začínajícím šermířům a scénickým šermířům. Tak, další výrobce mečů je pan Hurdálek z Trutnova. Je to kovář, který dělá lacinější meče, vzhledově nejsou úplně ošklivý, jsou trošičku pádnější na špičku, což ale na běžnou scéniku a na bitvy nevadí. Na technický šerm pro začátečníky úplně optimální a my jsme s nimi relativně spokojení. Dá se s panem Hurdálkem domluvit na ledasčem, i na zakázkové výrobě běžných mečů, tak i na specialitách, který třeba tenhle ten meč i tenhle ten druhej navrhnul můj táta. A pan Hurdálek se toho zhostil moc pěkně, ten meč je hezký, sedí do ruky a my jsme byli vždycky spokojení. Pan Luděk Vobořil, zvaný Hugo, sídlí v Lužanech. Čekací doba je u něj opravdu delší, čeká se třeba i rok. Meče od něho stojí 9 až 10 tisíc a rozhodně můžeme doporučit všem šermířům. Dalším z výrobců je Hugo Vobořil. Jedná se taky o trošku dražší kousky, ale rozhodně stojí za každou korunu. Je tam trošku delší čekací doba, ale vyplatí se rozhodně počkat. Meče
jsou výborně vyvážený, skvěle drží v pozicích, fantasticky se ohýbají, zkrátka splňují všechny naše požadavky k technickému šermu. Já jsem sám měl štěstí na tenhle meč, který je starší, že jsem ho koupil na bazaru, nemusel jsem tak dlouho čekat. Zkrátka mě jako nadchnul pro úplně nový styl šermování a říkám, můžu jenom vřele doporučit. Pan Pavel Moc sídlí v Kolíně, objednávky vyřizuje do 3 až 5 měsíců podle náročnosti a pohybují se okolo 12 000 a doporučili bychom je náročnějším šermířům. Další výrobce mečů je Pavel Moc. Je to teda nejdražší meč, který máme v partě. Je můj, já jsem s ním nadmíru spokojený, finálka je v podstatě bez chyb. A meč mi příjemně sedí do ruky. A s Pavlem Mocem je dobrá domluva a nevím, co bych tomu meči vytknul, snad kromě toho, že patří mezi dražší kousky. Máme tu Kovex Ars, nachází se v Březně u Chomutova. Jejich meče jsou okolo 4 000 a objednávky vyřizují do pár týdnů. Máme tady 2 zástupce menší našeho arzenálu, jsou od firmy Kovex, jedná se o 2 jednoručky, klasická jednoručka, máme tu italskou Schiavonu. Provedení nějak odpovídá ceně, jedná se celkem o příjemný kopádný zbraně, dobře se dějí do ruky, když máme hluboko do kapsy, proč ne? Pan Jiří Kronďák sídlí v Újezdě nad Lesy, objednávky vyřizuje prakticky okamžitě, má na skladě mnoho zbraní, běžná cena se pohybuje okolo 3,5 až 5 000 a vybere si u něj skoro každý. Výrobce mečů Jiří Kronďák. Tohle je standardní provedení 1,5, můžete mít lehkou, bodnou, těžkou verzi nebo tuhle standardní. Je nutný si mezi těma mečma vybrat. Je má jich na krámě velkou spoustu. Jsou to meče pro začátečníky, pro scénický šermíře a těch mečů má na výběr opravdu spoustu. Tohle je v podstatě další provedení toho meče, co jsem držel předtím. Jenom má vyvážení nějakých 11-12 mečů, centimetrů za záštitou. Je to meč Poslední argument a pracovně mu kluci říkají motika. Máme tady další meč, ten má poměrně pružnou čepel, takhle to nevypadá, ale ona ta čepel pruží už v těchto místech, takže ten meč je náročný na šermování, obzvlášť na technický šermování. Tadyhle je zakázková výroba meče, zase ten meč pruží už někde zde, takže na technický šermování je náročný. Provedení celkem slušný, chtěli jsme vyzkoušet, jak bude vypadat zakázková výroba od Jirky Kronďáka. Jediný, co bych k němu řekl, tak si řekněte, jakou chcete čepel a kde chcete mít vyvážení. Poslední meč, od kterým vám chci něco říct, tak je tahle jednoručka, je to prototyp 1 ze 2 mečů, který mi koupila žena od Kronďáka, jsem s tím spokojený a provedení je poměrně hezký.